Ahoj, pojďme si společně zabalit moji další objednávku a tentokrát to je objednávka na zakázku, tak jdeme na to. Připravím si bublinkovou obálku. V objednávce se nachází set náramků moře. Náramky si zabalím do tohoto sáčku. Už jsem si je zabalila. A také se v objednávce nachází set náramků fialky. A zase si je zabalím do sáčku. Už jsem si je zabalila. A teď si přidáme dárečky. Přidáme si náramek jako dáreček, děkovnou kartičku, 2 bonbonky a 3 samolepky. Toto jsou dárečky. A tyto dárečky si zabalíme do tohoto sáčku. Tyto dárečky už jsem si zabalila. Teď si zabalíme tento náramek do tohoto pytlíčku. Už jsem si dáreček zabalila. Nalepíme samolepku a další samolepku. Tak a tyto všechny dárečky a produkty si zabalíme do obálky. Už jsem si všechno dala do bublinkové obálky a nalepíme samolepku. Tak a objednávka už je připravená k odeslání. Doufám, že se ti bude líbit, tak ahoj!